Janovo evangelium, 20. kapitola. První den po sobotě, když ještě byla tma, šla Marie Magdalská k hrobu a spatřila, že kámen je od hrobu odvalen. Běžela k Šimonu Petrovi i k tomu učedníkovi, kterého Ježíš miloval, a řekla jim: vzali pána z hrobu a nevíme, kam ho položili. Petra a ten druhý učedník stali a šli k hrobu. Oba dva běželi, ale ten druhý učedník předběhl Petra a byl u hrobu první. Sehnul se a viděl tam ležet lněná plátna, ale dovnitř nevešel. Po něm přišel Šimon Petr a vešel do hrobu. Uviděl tam ležet lněná plátna, ale šátek, jímž ovázali Ježíšovu hlavu, neležel mezi plátny, nýbrž byl svinut na jiném místě. Potom vešel dovnitř i ten druhý učedník, který přišel k hrobu, dřív spatřil vše a uvěřil. Dosud totiž nevěděli, že podle písma musí stát z mrtvých. Oba učedníci se pak vrátili domů. Ale Marie stála venku před hrobem a plakala. Přitom se naklonila do hrobu a spatřila dva anděly v bílém rouchu, sedící na místě, kde předtím leželo Ježíšovo tělo, jednoho u hlavy a druhého u nohou. Utázali se Marie: proč pláčeš? Pověděla jim: odnesli mého pána a nevím, kam ho položili. Po těch slovech se obrátila a spatřila za sebou Ježíše, ale nepoznala, že je to on. Ježíši řekl: proč pláčeš, koho hledáš? Domnění, že je to zahradník, mu odpověděla: jestliže ty si, pane, odnesl, řekni mi, kam si ho položil, a já pro něj půjdu. Ježíš řekl: Marie. Obrátila se a zvolala hebrejsky: rabuni, to znamená mistře. Ježíš jí řekl: nedotýkej se mne, dokud jsem nevystoupil k otci, ale jdi k mým bratřím a pověs jim, že vystupuju k otci svému i otci vašemu, k bohu svému i bohu vašemu. Marie Magdalská šla k učedníkům a oznámila jim: viděla jsem pána a toto mi řekl. V těch uplynulých letech se nám smrt přiblížila víc, než jsme byli zvyklí. Ať už to byla ta epidemie, teďka ta válka. Nevíme, co bude, ale na druhou stranu je vlastně dobře, že nemůžeme to vytěsňovat, ignorovat, protože to je taková ta taktika lidí, kteří, jako by Bible by docela nemilosrdně řekla, jdou do záhuby, ale přesto to nechtějí slyšet a nechtějí přijmout žádná ta opatření. Jak se zachránit? Ale my jsme byli povoláni, abychom se přivinuli k té zvěsti, že smrt není ta konečná stanice, že je tu něco víc. Samozřejmě občas jsou i lidé, kteří se nehlásí k žádné církvi a přesto vlastně věří, že musí být to nebe. To přece by nebylo spravedlivé, aby nebylo. Na tom je ale poznat, že oni se opravdu narodili do té kultury, kde to evangelium, ta dobrá zpráva, prostě znělo po staletí, tisíciletí. Oni neznají to, co třeba prožívali ti lidé ve starověku, prostě ty současníci Ježíše, Pavla, ti, kteří nebyli židé, ti pohané, kteří se mohli těšit a nejvíc na nějakou to podsvětí, to nudné, šedé podsvětí, ten šeo. A my máme vlastně i tu úžasnou výhodu i proti těm lidem z těch východních kultur, protože někdy se to jako říká, že ta reinkarnace je vlastně bezva věc, ale pravý hinduista by řekl: ne, ne, já už nechci být reinkarnován. Takový to pracný, zdlouhavý proces si zasloužit, abych se mohl rozplynout. Ale i ti lidé, kteří věří v nebe, někdy nevěří v jejího krále, což je trošku zvláštní, a neradi slyší, že bez toho krále to tam prostě nefunguje. Ale je pravda, že tihle ty lidé, když je někdy potkáváme, snažíme se jim vysvětlit, že ano, král je ten nejdůležitější, ale přece jenom jsou ta jedna sorta. Pak jsou ti lidé, kteří žijí v nejistotě, pochybnostech, kteří neví, anebo kteří propadli úplně materialismu a nevěří, že něco bude. O to víc na ně přichází to pokušení: žij teď, na všechno se vykašli, po tobě potopa. A možná i fakt to jejich vlastní pohodlí je cennější než život ostatních lidí. Ale i když tohle všechno máme kolem sebe, tak my bychom tak strašně chtěli jim zvěstovat.
tu víru, že je něco víc. To je krásné. Ale když bychom opravdu tu víru ve vzkříšení, tu zvěst velikonoční, když bychom to měli v srdci tak mocně, aby ta naše zvěst byla důvěryhodná, aby bylo poznat, že to je naše přesvědčení až úplně do hlouby srdce. Protože to je mocná síla. Jak Pavel píše Římanům, nestydím se za evangelium. Je to moc Boží ke spasení. Pán přemohl smrt. On zve nás, své bratry a sestry, své družinky, své přátelé, abychom měli podíl na tom vítězství a kéž ta naše víra je opravdu silná. Každý z nás prožívá nějaké pochybnosti, každý z nás prožívá nějaké to rozptýlení tím obyčejným životem, ale tahle ta zvěst je to, co dává sílu. Ostatně už to poznáváme na těch učenících, jak z nich najednou udělala hrdiny. Když si vzpomeneme na Petra, jaký to byl člověk v době, kdy zapřel Pána Ježíše a řekl, já ho neznám. Kdy byl naplněn takovým tím strachem z toho zatčení. A Petr v době předtím, a i teďka, jak jsme četli, tak Petr plný pochybností, plný zmatků, který vůbec neví, která by je. A když Pán Ježíš přišel, když se jim zjevil, když oni mohli se ho dotýkat, když ho viděli, tak najednou ta proměna, ta byla úžasná. A ještě potom víc, když přišel Duch Svatý a potom to budeme si připomínat, učedníky po letnicích, jak jsou z nich hrdinové, to jsou hrdinové víry, ty tam nakráčí na ten soud a řeknou prostě drze veleknězovi, hele, Boha musíme poslouchat, ne lidi. To je úžasný rozdíl. My obdivujeme různé ty hrdiny víry a to, Petr, to byl teprve začátek a těch máme stovky, tisíce těch hrdinů víry, řekneme mučedníků, ale neznamená to mučedníků ve smyslu nějakých ubožáků. To byly prostě hrdinové. A ne, že jejich touha být tím svědkem až na smrt, že by byla vedena nějakým nezájmem o život. To je velký rozdíl. Je velký rozdíl mezi tím, kdo řekne, život je pro mě obnošená vesta, a mezi tím, kdo nakráčí na ten soud a říká, klidně mě zabijte, ale já budu věrný svému Pánu. No, to je velký rozdíl. U ty učedníci, ať už Petr a Jan a potom ti, co byli házeni lvům a všichni tihleti, měli rádi život. Oni měli rádi život, ale oni věděli, že Pán je víc než ta hrozba, kterou jim hrozí. Že Pán je schopen je vytrhnout té smrti a on to opravdu dělá. Že ti, kteří položili za něho život, že mají život věčný. Že tou pozemskou smrtí to nekončí. Že Pán má moc přenést je do svého království. Oni to zažili. Oni to viděli, oni to poznali, když byli svědky Ježíšovy popravy a měli ten pocit, že všechno končí, že tady je ta prohra. A potom byli svědky toho obrovského vítězství. My nemůžeme úplně bagatelizovat, zametat pod koberec tu závažnost smrti jako bariéry, jako rozloučení, jako bariéry, třeba ne té konečné, věčné, ale přece jenom nějaké. Mezi třeba tím člověkem, který je nám blízký a námi, že se musíme rozloučit. A když my přicházíme na tu hranici, tak je to konec čeho důvěrně známého. Pro každého, pro koho není život tady na téhle zemi nějaké velké utrpení, tak je to těžké přicházet k té hranici mezi životem a smrtí a říkáme si asi, tam mě nemůže nikdo pomoct, tam se nemůžu nikoho chytnout za ruku. Ale pozor, můžu. To je na tom to úžasné, že Pán Ježíš říká, já jsem to prožil, tady já budu s tebou. Tam, kde každý musí být sám, nemůže s ním manžel, manželka, maminka, nikdo nemůže projít tu hranici. Ale Pán Ježíš s námi může jít, protože on je ten, který to zažil, on nás může chytnout za ruku a nemusíme být v tom sami.
Bychom si asi někdy přáli, aby to jeho vítězství už bylo dokonalé, aby už bylo hotovo se vším všudy, abychom už ani nemuseli procházet tou branou smrti, abychom jako třeba Enoch nebo Eliáš to mohli prostě být vyzdviženě v nějakém ohnivém voze rovnou do Božího království. To by bylo krásné, ale máme tuto mezidobí. Máme tuto mezidobí ještě jednou nohou v tom světě hříchu a utrpení a tou druhou nohou už v tom obnoveném světě. A i sami učeníci se ptali Pána Ježíše, Pane, už v tomhle čase chceš obnovit království pro Izrael? To je začátek skutku. A on jim říká, není vaše věc znát čas a lhutu, tu si Otec ponechal ve své moci. Ale dostanete sílu Ducha Svatého, který na vás sestoupí, a budete mi svědky v Jeruzalémě a v celém Judsku, Samařsku a až na sám konec země. Tolik k tomu Pán Ježíš. Moc jim k tomu neřekl, protože on především chce, aby se teď soustředili na tu svoji misi. Že jsou potřeba. Jsou ještě potřeba na téhle zemi. Není to jenom o tom, aby oni už hezky unikli z toho všeho špatného, ale že teď jsou jeho služebníci, jeho vyslanci, a že mají zvát ostatní lidi. Zvát lidi, aby se přidali na tu správnou stranu, aby přestali být už pod nadvládou těch nesprávných mocností. A jsou tu další. Pořád se rodí další a další lidé, kteří potřebují slyšet tu zvěst. A Bůh asi chtěl a chce, aby se narodili, aby i oni měli tu šanci, aby on měl tu šanci mít je u sebe, tam v tom svém království. Aby měl možnost je získat. No, asi by to bez nich nebylo ono. Vlastně i na nás. Pán Bůh počkal. Počkal na mě, počkal na tebe. A tak to vlastně na něm, aby on určil tu lhutu. My musíme to pokorně přijmout, že ještě pořád budeme zápasit. Ještě tady ta otázka té brány, té hranice mezi životem a smrtí. Toho, jak je to někdy těžké to projít. Možná potřebujeme tu poslední řeku, která z nás smije tu poslední temnotu. Epištola Židů má takový zvláštní verš, který říká, že Pán Ježíš, ačkoliv to byl Boží syn, naučil se v poslušnosti s utrpením, jimž prošel, tak dosáhl dokonalosti a všem, kteří ho poslouchají, stal se původcem věčné spásy. To je trošku jako znání, to troufale, ale myslí se to obdivně, že Pán Ježíš, ten, který neznal žádné utrpení, jako tam v nebi, tak právě, že prošel tím utrpením, tak může provádět tím utrpením všechny nás. A to znáte, že to platí i v našem obyčejném životě, že když třeba káže o nutnosti zbavit se drog někdo, kdo byl kdysi závislý, to má tu pravou váhu. Ten může provádět těm ostatní lidi. Možná i my potřebujeme spolu s Pánem Ježíšem, jenom s ním, bez žádné jiné opory, bez žádné jiné berličky, projít situací, kdy budeme jenom s ním, kde nikdo jiný nás nemůže tím provést. A možná to bude ta poslední očista před Božím královstvím. Tak je to přece jenom výzva. Věřit. Radovat se. Mít tu víru v ten domov, který nás čeká tam na té druhé straně. Ale Pán je v tom s námi. On je ten lodivod, ten bezpečný průvodce. Nás nenechá zabloudit. Takže ta naše víra je opravdu plná té radosti, abychom mohli i další k tomu zvát. Abychom mohli říct, nechtějí v tom být sám. Já znám toho, který je schopen nás provést i tím, co není schopen nikdo z lidí. Ať má sebe větší moc, ať má sebe větší majetek. Nikdo není schopen se zbavit té bariéry, té brány, kde všechno bude prostě pryč. Jenom Pán Ježíš. Jenom Pán Ježíš je ten průvodce. Když ta naše víra je silná. Když můžeme tváří v tvář s
smrti naší nebo smrti někoho jiného, stát pevně. Stát pevně jako všichni těch hrdinové víry. Aby ten náš příklad byl světlem pro všechny ostatní. A kéže to i světlo pro nás, pro mě a pro tebe. Ať nemusím propadat strachu, ale ať můžu se sklonit a přivinout se k Pánu Ježíši s tou plnou vírou. On je náš průvodce, on nás nesklame. On je ten, který nás drží ve své náruči a nepustí. Amen.